Už 16. ročník turnaje mladších žáků v Kopané se odehrál na fotbalovém hřišti v Kuchelné. 16. ročník turnaje mladších žáků pořádá sportovní klub Sparta Kuchelná ve spolupráci se společností Slezské stavby Opava, společnost s ručním omezením a dále okresním fotbalovým svazem. O své prvenství bojovalo hned 10 mužstev, a to nejen z celé České republiky. Jednotlivá utkání probíhala souběžně na dvou hřištích. Hraje se ve dvou skupinách. Skupina A, kde hrajou mužstva Kravař, Chuchelné s Bolaticemi, pak tam je Slavie Opava, Ratibor a Výběr Ostravy. Skupinu B tvoří Žákyně z Hlučína, Výběr Karviné, Výběr Opavska, Hájek a Synové Jakubčovice a VOK Poruba. Všichni hráči ukázali smysl pro kolektivnost a spolupráci, díky sehranosti tedy nebyla nouze o zasloužené góly. O menší zpestření se postarala děvčata, fotbalistky z Hlučína, které na trávníku dali klukům pořádně zabrat. Vítězství čekalo jen na jednoho. Okresní fotbalový svaz v Opavě se na tomto turnaji podílí druhým rokem, rovněž i se společností Slezské stavby. Okresní fotbalový svaz vlastně poskytl finanční částku, na základě které by nakoupeny věcné ceny. Jde vyloženě o fair play, aby si hráči dobře zahráli, aby vyrostli z nich dobří fotbalisté a dneska, aby navazali nová přátelství. Myslím si, že okresní fotbalový svaz bude tyto aktivity dále podporovat a ještě více se budeme snažit být na pomoci těmto klubům. Kdo by nechtěl mít vzpomínku na své fotbalové začátky fotografií v dresu nebo ještě lépe s pohárem v ruce? Z Kuchelné Nikol Gábová.